Nevysvětlitelné otálení Goldu nám dává čas na přípravu. Napadneme je na oběžné dráze. Co je na té vaší zbrani tak zvláštní? Jinak běžná bojová hlavice 12A byla obohacena mimozemským materiálem Nakadahem. Z kterého je brána? Ano, pan. Jak víte, před několika měsíci ho trochu našel a přinesl tým SG-5. Hlavice by nyní měly mít sílu přes 1000 megatun. Každá. Je to kladivo na Goaldy. Máme v plánu vypustit na oběžnou dráhu současně 2 rakety. Hlavice obohacené Nakadahem jsou ze stejného materiálu jako letouny Stealth a měly by uniknout jejich radaru. Pokud ovšem Goaldi něco takového jako radar mají. Nic lepšího nemáme, pane. A prezident s tím souhlasí, jinak by nevydal rozkaz. Do akce nám zbývají ještě 3 hodiny. Budeme připraveni, až se Goaldi dostanou na dostřel. Vyjde nám to, pane. Zastihneme Goaldi nepřipravené. A jestli ne, zastihnou oni nepřipravenou celou zemi. Kdyby to bylo na mě, doporučil bych, aby... Při vší úctě. Není to na vás.